není, už by se měli prodat ty slízy z toho zatmění. Oni si myslí, že je nikdo nevidí, jak se chovají a co dělají a jak se ke komu mají. Spousta lidí něco tají, spousta lidí dělá něco potají. Však to jednou někdo prozradí. Znám hodně lidí, co jsou falešní a všude jenom samý keci roznáší a bez tak některý z nich i donáší. V téhle době je skoro všechno už normální, nikdo to už neřeší a já se jim nedivím. Takový lidi radši přehlížím, ani se s něma nebavím, protože valej a všude smažej, chlastaj, hulej a přitom jenom kecaj. Kecaj. V 13 si dají první čáru a brko a v 16 si o sobě myslí Bůh ví co. Myslí si, že není nic, co by je zastavilo, ale omyl, kámo, na tohle spousta lidí doplatilo. Myslet znamená hovno vědět, tak radši přemýšlej o tom, co s tebou bude v téhle době. Buď budeš nahoře nebo dole, je to jen na tobě, každý má na tebe jiný pohled. Někdo tě vidí z té lepší stránky, někdo tě vidí z té horší stránky. Jak si to uděláš, tak takový to máš, ty už nic nenaděláš. Když někoho poděláš, tak pak děláš, že toho člověka neznáš. Brzo nás taky poznáš, podívej se z zrcadla, jak vypadáš. Kdo s takovouhle ztroskotáš pomalu a jestli se ke dnu propadáš, tak přemýšlej, co s tím uděláš. Už na to moc času nemáš a ty věřím, ty to dáš, protože ty na to máš, tak ne, že to vzdáš. Tak ne, že to vzdáš. Přemýšlej o tom, jestli takovýhle život chceš mít, jestli to takhle chceš víst, to je na tobě, brácho. Přemýšlej o tom.